Ahoj Košice, já jsem rád, že tohle je moje první přednáška v zahraničí letos, takže jsem rád, že jsem byl pozván právě tady. Nevím, jestli mi budete rozumět, tady když mluvím česky. Rozumíme si zatím? Jo, bezva. Tak to je bezvadný. Já tady ještě potom budu, takže když si budete chtít popovídat o tom, co budeme říkat, a já bych měl hovořit rychle teďka, takže já se pokusím. Takže, mobily používá... Je někdo, kdo nepoužívá mobilní telefon? Prosím, ruku nahoru. Nikdo, bezva. Potvrzeno. Všichni je používáme. A ať už jsou to země třetího světa, ať už to jsou západní země, ať už je to střední Evropa, Jižní Amerika, úplně kdokoliv. Tohleto je celkem zajímavý graf a je celkem novej. Jo? A ten ukazuje... podíly návštěvnosti celosvětově z mobilu, desktopu a tabletu. Což možná víte, že návštěvnost mobilu už před několika lety přeskočila na návštěvnost desktopu. Jo, to znamená, že návštěvnost na internetu je dělána mobilníma zařízeníma. To je prostě fakt a je třeba se s ním smířit. Tohle je taky zajímavý a to je nárůst podílu mobilních zařízení na celkový návštěvnosti na internetu. Vidíte, že v roce 2009 to bylo málo a jakým způsobem to teďka roste. Jo, to znamená, že pokud chcete řešit e-commerce, tak prostě musíte počítat s tím, že lidi používají mobilní telefony. Tady jsem dal srovnání České republiky a Slovenska. A na Slovensku, ale je to už tak dlouhodobě, já jsem o tom mluvil už na Slovensku několikrát, prostě vy používáte mobily mnohem víc než my v Čechách. Jo? Což je zajímavý, ten rozdíl sice není, no mně přijde, je to skoro 10%. Jo? Což je docela zajímavý, je to nějaký průměr celorepublikovej a je to docela zajímavý. Nevím, jako čím to je, ale prostě ty čísla říkají, že prostě na Slovensku lidi mobily a mobilní zařízení obecně používají o trošku víc než my v Čechách. My jsme s Kolabimem, kdo z vás zná Kolabim, prosím vás? Super, tak je to firma neboli nástroj, já vám pomůže změřením SEO, tak já jsem se s klukama s Kolabimem domluvil a měřili jsme 100 webů několik týdnů a porovnávali jsme pozice na mobilech a pozice na desktopech. A ukazuje se, že pozice na mobilech na Slovensku je pro těch 100 největších webů, které jsme vytipovali, o trošku horší než na desktopu. Ten průměr je nějaké 6,8 a jak vidíte, tak na desktopu je to 5,97. Což může znamenat, že weby na Slovensku nejsou tak dobře na mobilech vyřešený, aby fungovaly stejně nebo lépe jako na desktopu. Další věc je, že jsme to rozdělili ještě do responsivních a neresponsivních webů a zjistili jsme, že vlastně ten rozdíl není příliš velký, ale spíš je tam jako pokles oproti desktopu. Jo? To znamená, že co se z toho dá vyvozovat, samozřejmě je to odhad, že ty mobilní weby, které jsou na Slovensku, nebo z těch 100, které jsme testovali, nejsou tak vyladěný, jak by mohly být. Další věc, vytáhnul jsem statistiku, a to je nějaká penetrace věku podle pohlaví v USA. Já jsem se snažil najít jakýkoliv statistiky na Slovensku, ale když tak mě poradíte, existuje nějaká firma, která publikuje statistiky o používání mobilních versus desktopových zařízení na Slovensku? Já jsem nic nenašel. Jo? Jestli někdo ví, to budu rád, když mi pak řeknete, takže já jsem použil aspoň tohleto na Slovensku. A tady vidíte, jaký různý operační systémy se používají. Je vidět, že vede Android, těsně za ním je Apple a to je ve Spojených státech. Tady je to výrazně odlišný, protože tady v Evropě v Česku i na Slovensku jsou produkty Apple minoritní operační systém. Já jsem se teďka díval, minulý týden vyšel v České republice článek, který říkal, byly to data od operátora O2, že pouze 5% uživatelů v jejich síti používá Apple zařízení. 5%, to fakt není moc. Jo? Ono možná v té naší marketerské bublině vám to tak přijde, že každý druhý má iPhone, možná každý třetí, nevím, jo? Ale ono to tak reálně moc není. To znamená, že tady Apple je minoritní operační systém a Android jednoznačně vede. A tady je takový srovnání Evropa versus Spojené státy. A tady jsou
v podstatě obory na internetu, jak moc jsou vyhledávaný na mobilech. Je vidět, že ve Spojených státech na prvních místech zdraví a v Evropě, tedy ve Velké Británii, je to v podstatě jídlo. Je tam pár odlišností, které můžete srovnat, i ty Spojené státy se trošku liší, nicméně ty rozdíly nejsou zas až tak velký. No a tady vidíme, to jsou ty operační systémy. Jo, tady vidíte ten Android, jo, jako první, který totálně dominuje trhu. A tam jde o to si uvědomit, že Android nejsou jenom mobily. Jsou to televize, jsou to auta, jsou to hodinky. Android v podstatě může být aktuálně úplně v čemkoliv. Jo? Takže je potřeba s tím počítat. No a tohle jsou vlastně všechno mobilní zařízení, s kterýma my můžeme pracovat a na který bychom měli, optimalizovat. Dost často se řeší vlastně ty nejdůležitější tři, že jo? Nebo vlastně desktop není mobilní, ale desktop, mobil a tablet, ale samozřejmě hodinky, televize, lednice, tohle všechno může být něco, na co je možný optimalizovat. Google na tohle přišel před časem. Slyšel někdo z vás o termínu Mobile First Indexing? Super, jeden, dva, bezva. Takže to je docela zajímavý, s tím přišel Google, myslím, že už je to před dvěma lety. A v podstatě on říká, že teďka vlastně se nasazuje, a v České republice je to pro všechny weby, které já mám jako klienty, tak je všude nasazený Mobile First Indexing, což říká vlastně jedinou věc, že Google se jako první dívá na mobilní verzi vašeho webu a podle té mobilní verze hodnotí ten web jako celek. Jo? Což je poměrně kritická změna. Jo? V podstatě ten robot tam chodí furt stejně, hodnotí ty stránky, ale pokud máte responsivní web, tak on se dívá, jak vypadá ten responsivní web na mobilu a podle toho ty stránky hodnotí. To je Mobile First Indexing. A to je docela zajímavá a je to velká změna, se kterou Google přišel. Jaký tam jsou pasti? A ty tam můžou být, protože na mobilu, zejména pokud máte nějakou responsivní verzi, tak ji zjednodušujete. A co se stane, když odtamtud odstraníte některé odkazy, třeba drbečkovou navigaci? Tak ta síla těch odkazů, které jste měli, už Google s ní nepočítá a může dojít ke snížení hodnocení toho webu prostě kvůli tomu, protože mobile first indexing, jako první se dívá na tu mobilní verzi. Jo? Nebo v responsivní verzi občas můžeme odstranit nějaký obsah. Jo? Další věc, na kterou je potřeba si dávat pozor. To znamená, že pokud ty odkazy jsou důležitý a přenášejí nějaké hodnocení, tak by měly být i na ty mobilní verzi toho webu. A to samé u toho obsahu. Takže na to opravdu pozor. Existuje totiž něco, co se jmenuje Mobile Ranking Factor, což je jeden signál, který vám přidává trošku málo zhodnocení v tu chvilku, když váš web je přívětivý pro mobilní zařízení. Tipnete si, kolik palců musí mít zařízení, aby Google ho považoval za mobilní? Ví to někdo? Číslo? Je to ta uhlopříčka? Tak, maximálně 6. Jo, to znamená, co je nad 6, už pro něj není mobilní zařízení a on to použije spíš jako desktop. To jsou prostě tablety nebo hodně ty velký telefony, ale v zásadě ten display už je natolik velký, že se tam funguje trošku jinak. To znamená, že pokud to máte pod 6 palců, to zařízení, tak tam se tohleto aplikuje. Weby se dělají samozřejmě responsivní nebo adaptivní. Víte, jaký je rozdíl mezi responsivním a adaptivním webem? Responsivní vlastně dělá to, že když já na něj přijdu v mobilu, tak on mi jenom přehází všechny ty věci, ale pořád ze serveru stahuje ten samý obsah, i když mi ho třeba nezobrazí. Adaptivní se nejdřív podívá, jaký mám zařízení a podle toho mi stáhne jenom ty věci, které já na svém zařízení potřebuju a jsem schopen s nima pracovat. A oba dva tyhle ty způsoby tvorby webu jsou pro Google úplně v pohodě. Když máte ten web takhle udělaný, funguje dobře, tak pak získáváte ten signál, který se jmenuje Mobile Ranking Factor. No a teď se podíváme k tomu, jak Lubomír říkal, že teda ten organik nás zachrání. Kdo z vás tam najde organický výsledek? Jsou to první tři stránky vyhledávání na mobilech ve slovenštině. Až na třetí stránce. Tohle to odskalujete, až tady možná
pokud vydržíte, uvidíte výsledky organického vyhledávání. To je realita na Slovensku teď. A pokud jste někdy, někdo byl třeba ve Spojených státech a podíval se, jak vypadá výsledek vyhledávání tam, je to horší a lepší už to nebude. Jako vážně. Proč? Tato statistika, kterou zveřejnil Sparktor, což je firma, která se věnuje nejen se o ostatních věcí, Randyho Fishkina, který dřív byl v mozu, tak zjistili, že se nám od určité doby zvyšujou počty návštěvnosti ve vyhledávačích bez prokliků. To znamená, člověk přijde, něco hledá a na nic neklikne. Proč se to děje? Proč nám to ty lidi dělají? No protože vyhledávač poskytuje odpovědi rovnou. Nepotřebujeme, aby, respektive vy jako uživatel nepotřebujete na nic kliknout, abyste zjistili, jaký bude počasí. Nebo kdy bude mít otevírací dobu Tesco. Nebo jaký jsou nejlepší metalové kapely. Protože ty odpovědi vám Google poskytne rovnou. A to je něco, čemu Angličané říkají game changer, a my se tomu musíme přizpůsobit. To znamená, ano, můžeme dělat SEO, ale musíme ho dělat trošku jiným způsobem. Protože tohle to nám vlastně říká, že Google nám dokáže odpovídat na ty věci. Pro nás jako pro uživatel je to super. Pro vás jako pro marketéry webu je to dost špatná zpráva. A víte, co odpověděl, myslím, že to byl Eric Schmidt, když byl tenkrát CEO Google, tak když si ty webmástři webu a ti majitelé a ty mediální domy stěžovali, tak říkali, no jo, ale smířte se s tím, že Google tady není pro vás, Google je tady pro uživatele a pokud uživatelé jsou spokojení, tak my jsme v pohodě. A s tím se smířte. Google to není pro vás, nebyl a nikdy nebude. Pokud mu to nezaplatíte za AdWords, to je výjimka. Pak pro vás udělá cokoliv. A to je doba mobilního SEO. Rok 2019 a bude se to spíš zhoršovat. Tohle je ale potenciál. Kdo z vás používá hlasový vyhledávání na telefonu? Že mluví na svůj telefon? Prosím, ruku nahoru. Skoro nikdo, přesně. A no, já se vás nemůžu, to vás je hodně. Já si myslím, že vím, proč to neděláte. Buď to nevíte, anebo se stydíte mluvit na svůj telefon. Je to tak? Já tuhle tu zkušenost mám v Čechách i na Slovensku. Jo? Prostě pro lidi je divný jako mluvit na svoje zařízení. Jo? Takže to jako nedělají. Ale třeba v Spojených státech je 50% všech vyhledávání dělaný přes hlasový asistenty. Můžou to být samozřejmě telefony, ale můžou to být i prostě jako je Google Home, jako je Alexa, Amazon Echo, cokoliv. Jo? A teďka, já si myslím, že to přijde, přijde to tenhle rok, aspoň to Google slibuje, Google Home přijde s podporou češtiny a slovenštiny. Což bude dost velká změna, protože má někdo z vás Google Home doma, prosím? Já mám. Jo? Je to super zařízení, ale můžete si mluvit jenom anglicky, což je samozřejmě blok, ale v tu chvilku, kdy on vám bude odpovídat ve slovenštině, v našem případě v češtině, tak to je hodně zajímavé. A jakým způsobem můžeme optimalizovat pohlasové zařízení? Stejně jako u čehokoliv SEO začínáme s analýzou klíčových slov. To znamená, musíme zjistit, na co se ty lidi asi ptají, aby se dostali k nám na web. Co je pro ně zajímavé? User intent. Zná někdo z vás tenhle termín? User intent, to je anglicky, a v podstatě znamená, že my dokážeme uspokojit to, na co se ten člověk ptá. To znamená, user intent je, že vy víte, co chce vidět člověk, který napíše do vyhledávače otevírací doba Tesco. Nebo CEO Jim Beam. Jo? Co chce asi vidět? Chce vidět v tom druhém případě patrně nějakou kontaktní stránku, kde bude kontakt na člověka, který prostě vede Jim Beam. Jo? A to musíte pochopit, co tím dotazem člověk myslel a dát mu tu správnou odpověď. A podle toho je potřeba ty weby začít upravovat. To znamená, mně to nepřijde jako nějaká šokující novinka, jo? Jako poskytovat lidem správné odpovědi, to není jako nic novýho, ale možná, že mi dáte za pravdu, nebo nedáte, ale to je mi asi jedno, prostě ty weby to nedělají.
Ty lidi ty weby neposkytují odpovědi uživatelům na to, na co se ptají. Někdy weby dokonce stráví hodně velký množství času, aby neodpověděli na to, co se lidi ptají. Jo, tady jak jsme měli tu přednášku o těch bankách, to je skvělý příklad. Jo? Třeba nevím, jak to funguje na Slovensku, ale v Čechách najít jakýkoliv telefonní číslo na českou spořitelnou jinou, než je obecná informační kontaktní linka, je prostě peklo. To nenajdete. A to je ten problém. To znamená, že nesplníte ten user intent toho uživatele a on odejde z toho webu a ten Google to ví. Jo? On si dokáže změřit, kolik lidí odešlo velice rychle z toho webu zpátky do výsledku vyhledávání. Další věc jsou feature snippety. To jsou takový ty výsledky, které jsou na nulté pozici, ještě před prvním a třeba a už vám dají rovnou tu odpověď. Jo? To znamená, že tam třeba napíšete co je to gravitace? A on vám tam v takovém boxíku ukáže, co je to gravitace a vypíše vám to rozmu. A z těchto těch feature snippetů Google čerpá odpovědi pro hlasové vyhledávání. Vlastně ten asistent vlastně čte ty feature snippety. To znamená, že pokud chcete se dostat do hlasového vyhledávání, musíte optimalizovat váš web pro feature snippety. A jak se to dělá? Každý z vás se asi stará o nějaký web, jo? A já se teďka zeptám, kdo z vás má slovníček pojmů na svém webu? No, tak děkuju, to nikdo. Takže příště, až sem přijedu, tak všichni budete mít slovníček pojmu, jo? Fakt je to důležitý, protože jinak se tam nemůžete dostat. Protože slovníček pojmu je třeba správná odpověď na tyhle ty informace, jo? Protože to je to, co splňuje ten user intent. Dobrý copywriting, jo? To znamená, aby ten text opravdu odpovídal tomu, na co se ten člověk ptá. No a tuhletou zkrátku asi neznáte, nebo znáte někdo EAT? Medic Update, říká vám to něco. Super, děkuju. Tak, co to znamená, že... A to by mě docela zajímalo, jestli Jim Beam to řešil, protože to je přesně ten typ webu, který by mohl tím postižený. Google, a předevčírem to Google potvrdil, EAT je hodnotící signál. A co to znamená? To znamená, a teďka nevím, jestli zkrátky řeknu správně anglicky, je to důvěryhodnost, autorita, teď nevím, jak je to třetí. Prostě jsou to tři faktory, které říkají, že pokud vy nejste schopni prokázat, že jste důvěryhodní a autoritativní psát o nějakém tématu, tak vám to Google nebude věřit. Jinými slovy, jsou témata, zkrátka těch témat je email, což je Your Money, Your Life. Pokud píšete o tématech, jako je bankovnictví, jako je zdravotnictví, jako je zdravá výživa, ale nejste schopni Google prokázat, že jste dostatečný autority a že tomu rozumíte, tak ono váš web schodí. Protože to jsou ty Your Money, Your Life, velice kriticky důležitý témata pro život a on tam chce dávat jenom ty weby, který o kterých si myslí, že o tom můžou psát důvěryhodně. Jinými slovy, chcete-li psát o hubnutí, musíte prokázat, že jste patřičně vzdělaný v tom oboru. Nemůže to psát každý člověk, protože ti může hodně ublížit. A to je EAT. Jdeme dál. Další věc, která tam řeší, je samozřejmě brand. O tom jsme se už tady zaznělo několikrát. A mobilní přívětivost, taky už jsem o ní mluvil, lokální SEO. V zásadě jde o to, že pokud máte pobočky kamenný, tak musíte mít dobře zpracované ty vstupní stránky pro jednotlivé pobočky, musíte mít zápisy v Google mapách a všechno dobře zoptimalizované. A urge snippety, to je v podstatě takový rozšířený výsledky vyhledávání, který tam dokážete najít. A tohle je 10 věcí, které, když máte dobře zpracované, tak vám to může začít dobře fungovat v hlasovém vyhledávání. SEO na mobilech totiž není v zásadě nic zvláštního. Je to úplně to samé, jako jakýkoliv normální SEO, ale je tam pár pastí, na který bychom si měli dát pozor. Tohle je trošku technická záležitost. Neměli bychom robotům vyhledávačům soubor robots.txt blokovat přístup do adresářů, kde máme uložený kaskádový styly a javascripty, protože on podle toho dokáže posoudit, jak ten web je responsivní nebo není. Jo, a když mu tam nedáte přístup, nedokáže to posoudit, můžete přijít o mobile ranking faktor. SEO a na mobilech je v podstatě SEO a UX dohromady. Proč? Protože když se bavím o tom user intentu, to je zase furt to samý téma,
Prostě pokud vy nedokážete těm lidem poskytnout ten obsah nějaký srozumitelný a přivětivý podobě, tak on odchází. Tohle je třeba krásný příklad, jak být velmi uživatelsky nepřivětivý. Znáte někdo Neila Patela? Já jsem zavodil termín patelizace a to je to, když vy chcete přijít na web a vyskočí vám 4 reklamy nebo různý okna. Jo? Takže teďka vám vyskočí jedna o cookies, pak vám vyskočí další, že si máte přihlásit e-mail, pak další, že chcete nějaký další informace. Jo? A tohle je to, co Google nemá rád. Dokonce za toho ty weby penalizuje. Podobný příklad. Forbes. Probůh, Forbes, jo? Všichni jsme se z něj v háji a dělají takovýhle persárny. Tohle se vám objeví, když vstoupíte na web Forbesu. Ne obsah. Já jsem nepřešel kvůli nějakýmu, může se to mluvit prostě, pojebanému citátu, ale já chci vidět ten obsah. Proč mi ho nedáte? Proč se ke mně chováte tak, že mi bráníte tomu obsahu? A samozřejmě Google to ví a může vám za to potrestat. A tady jeden příklad ze Slovenska. Jo? Tohle jsou věci, které jsou prostě špatně na mobilech. A když se vrátím k tomu UX, jo, v podstatě mobilní SEO v kombinaci s UX dělá jedinou věc, že se snaží odstranit všechny možné překážky, které mu ty weby můžou uživateli házet pod nohy. Tak, pomalej web. Teď se dostaneme k velice důležitému tématu. Pomalej web vám vlastně kazí úplně všechno. Tady je pár čísel, které ukazují, jakým způsobem zvyšuje pravděpodobnost k odchodu ze stránky, nebo k bouncu, že bounce rate může zvyšovat. Taky pomalej web může zvyšovat dwell time. Dwell time je čas, kdy člověk klikne na nějakou stránku ve výsledcích vyhledávání, dojde tam, zjistí, že tam není přesně to, co by chtěl a vrací se zpátky. Pokud je ten dwell time nízký, tak Google podle toho pozná, že tenhle web je prostě špatnou odpovědí na tenhle dotaz. A pokud ten dwell time vlastně je nekonečný, to znamená, že on se nikdy nevrátí, tak je to naopak super. To znamená, že vy byste měli chtít zařídit, aby když už člověk klikne na tu stránku, na tu vaši stránku výsledcích vyhledávání, že se nevrátí zpátky. No a rychlost, jak bychom ji měli měřit? Google říká, že byste se měli vyjít do 3 sekund na pomalém 3G připojení. No a testujeme to na mobilu, na mobilních zařízeních a nikdy netestujte si úvodní stránku, protože ona je teda jako k ničemu, že? Víte, k čemu slouží úvodní stránka? K tomu, aby z ní člověk odešel, že? To je její cíl. Jo? Protože na úvodní stránce nikdo nic nikomu nemůže zaplatit. Jo? Takže testujte to na podstránce. No a existuje, stejně jako mobile ranking factor, existuje speak ranking factor a to znamená, že weby, které jsou extrémně pomalí, můžou mít horší hodnocení než ty weby, které jsou opravdu rychlí a jsou vyladěný. Já jsem tady, a já se tady omlouvám, teď to přijde, jsem si otestoval Jimbeam SK a tohle je čas na pomalým 3G na mobilním zařízení po prvním nezakešeném načtení. A tenhle ten nástroj, to je webpage.org, možná, že ho někteří znáte, a on i typuje nějaký věci, které tam můžou být špatně, jaký by šli ještě vyladit. A ten nástroj dělá ještě jednu hezkou věc, že když se ona vypíše všechny ty souborky jsou na stránce a u každého si můžete kliknout a vidíte, jak dlouho se načítá. Podle toho dokážete identifikovat ten problém. A potom u ní ještě jednu věc a to je video, který vám říká, co člověk vidí při načítání stránky. To jsou sekundy, které ubíhají. Jo? Nevidí nic. Pořád. Ještě chvilku počkáme. Jo, takže to video vám ukáže v podstatě, jak dlouho člověk na mobilu, na tom pomalejším 3G, bude čekat, než vůbec něco uvidí. Já vás nebudu trápit, je to ještě dlouho. Jo? Takže, to je jeden způsob, jak si to můžete doměřit. Další způsob je, slyšel jste někdy o někdo Chrome User Experience Report? Někdo? Někdy? Super věc, kterou pustil Google, protože nástroje, které jsem vám ukazoval, jsou vlastně nepřesný, protože oni měřejí v nějaký fiktivní situaci z nějakého konkrétního místa. Ten UX report dělá jedinou věc, protože Google má samozřejmě k dispozici prohlížeč Chrome. A má data o chování uživatelů, ale i data o tom, jak se rychle weby načítají. A on vám ty data chce dát, úplně zdarma. A vy
na této adrese si můžete v Google Data Studio vytvořit vlastní dashboard a Kane vám ukáže, tadyhle to vidíte, to, co je zelený, to je počet uživatelů, kterým se ta stránka načetla dostatečně rychle. Oranžový je samozřejmě nějaký střed a červený je špatně. Jo? A tohle si můžete udělat pro jakýkoliv web. Jo? Tím, že vlezete na tuhle tu adresu a tam je návod. A tak. A je to mnohem lepší než měření z těch nástrojů z toho důvodu, že tohle ty čísla jsou data konkrétních uživatelů v konkrétních situacích na vašem webu v prohlížeči Google Chrome. Proto je to tak zajímavý. Takže určitě doporučuji otestovat. Čas, zrychlíme. Poslední věc. Kdybyste potřebovali to nějak obejít, existuje něco, co se jmenuje AMP. Slyšel o to někdy někdo? Super. Tak AMPčko je speciální způsob, jak zrychlit weby z Google. Je to v podstatě o tom, že vy si uděláte verzi webu, kterou Google dokáže extrémně zrychlit. Dokonce se říká v řádech o 1000%. A dokáže ho přednačíst. To znamená, že když vy přijdete takhle do vyhledávače a uvidíte tam tuhletu ikonku s tím bleskem, tak to je web, který má AMP verzi. A takový web dokáže být hodně rychlej. Proč? Protože Google tuhletu stránku vlastně přednačítá a v tu chvilku, kdy vy na ní kliknete, vy už ji máte načtenou v prohlížeči. Jo? A z českých webů, nevím, já totiž nevím, jestli na Slovensku to někdo, ale třeba v Čechách to používá lekarna.cz, který mají AMP verzi webu, ale má nějaké stránky v AMPčku a je to poměrně hezký způsob. No a poslední věc, slyšel někdo z vás nebo používal někdo termín ASO? App Store Optimization. To znamená, že vy nemusíte mít jenom web, ale občas některé e-shopy a některé firmy mají mobilní aplikaci. A my chceme, aby ty lidi nám tu aplikaci nacházeli a instalovali si. A to se dá taky optimalizovat. A je to v podstatě, optimalizace se dělá pro App Store u Apple a Google Play Store na Androidu. Tadyhle vidíte nějaký prvky, podle kterých se hodnotí. Jako je tam zase, je tam to UX, to zná počet instalací, počet odinstalací, jak dobře vypadá ta produktová stránka, jak vypadají ty screenshoty, co tam máte napsaný. Takže všechny tyhle ty věci jsou hodně důležité. A pokud tohle to všechno zvládnete, tak se dostanete do té situace, že i na mobilech budete fungovat dobře. A jak jsem říkal na začátku, mobily není možný ignorovat. Prostě ten svět je mobilní. Za mě je to všechno. Děkuju za pozornost.